Tak a je to tu poslední bitva kampaně. Je to bitva, která se stala 25.1. neboli v pondělí v jednu, v půl jedný ráno. Je to teda celkově moje druhá bitva na Westfieldu a poslední bitva na Westfieldu. Hrajeme proti Skillovo klanu. Je to pětinásobek, je to obrana našeho území. Vzhledem k tomu, že to je v půl jedný ráno, tak už hodně hráčů se na to vykašlalo, protože už buď měli jistý tank, nebo někteří měli jistý, že už ho nemůžou na něj dosáhnout. Ale měli jsme tady, myslím, 6 hráčů, který ještě aktivně o ten tank hráli. Plus pak nějaký hráči, který zbyli a nějaký, který tam byli jenom si zahrát, což byl můj případ osobně. Stejně tak to byl případ třeba Ferry. Takže tenhle ten tým je to takový mix, převážně to jsou kluci z prvního týmu, který potřebovali ještě body na tank. Myslím si, že konkrétně Gustorio, Dread, Puchy, Dudo, Dolfík, Nio, Joker, i Chucky, i Romko, i Lumpík, vlastně i Lilinka, všichni byli v horizontu asi 250 míst od tý 1500 pozice, některý byli nad ní, některý byli na tanku a některý byli pod ní, tudíž se snažili dostat na tank. Já už jsem tohoto dobu byl hodně za vodou, ve výsledku jediný, když bychom vyhráli, tak já bych získal kamo, damaškovou ocel, takže já jsem měl taky nějakou motivaci. Ale samozřejmě se to nedá porovnávat s motivací hráčů, který se snažili o tank. Tenhle ten tým neměl moc chiefů, tudíž ta taktika, kterou jsme hráli proti RDčkům s tím naším týmem, nepřipadala v úvahu. Já, když jsem znal našeho soupeře, tak jsem si prošel pečlivě úplně celý jejich tým, který měli na tancích. A zjistil jsem, že jejich tým taky nemá víc jak 4 chiefy. Tudíž jsme se rozhodli zahrát tuto taktiku nahoru. Já jsem tady dostal strašný nástřel, což jako dobrá práce od nich. Ale jak vidíte, my tady máme víc tanků. My máme jenom 4 chiefy, oni mají víc heavin a ještě navíc my máme Artinu, což je pro nás tady taky super. Protože Cedě to se může bez problémů posílat s tím GCčkem. Musím říct, že kluci to tady hodně farmějí, hlavně Simon, který se mu povedlo projet až tamhle dozadu. Oni ho docela ignoroval, nechápu moc proč, on tam nastřílel ve výsledku 5, takže absolutně fantastická bitva od Simona. Já už jsem na ránu, tudíž se o nic moc nesnažím, chci udržet to dělo ve hře, není důvod, abych umíral. Obzvlášť, když to naši kluci zvládají poměrně bez problému ten souboj. V tenhle ten moment jsme v podstatě vyhráli ten sever. Když vytlačíme to CSko trochu víc dozadu, tak budou na něj moc naši chieftaini. A když zůstane tam, kde je, tak na něj můžou naše metka. Takže dobrá práce. Tady jedna penetrace do chiefa ode mě. A já se tady teď vyloženě jenom čekám a snažím se to neprodat. Já rotuju, jak říkám, nemám HPčka, já tady na ten fight vest prostě nemůžu. Takže si tady mezi tím v poklidu přejedu. Chtěl jsem tady najít nějaký rány. Bohužel ty heavinky zhasly. A zdálo se, že žádný spot nebude. A pokud bude, tak jak vidíte, ty rány nemám. Takže jsem se rozhodl to odrotovat. Přepínám teda na rychlostní mod. A jedu dokola společně s naším Ebrem. Kde vlastně Marian je na té E1. A už to tam nějakou dobu farmí, potom tať. V tenhle moment ta bitva je vyhraná, mohli bychom pravděpodobně se prostě rozjet se vším. Metka, chiefové pod hranu, spotit pro metka a prostě tam jenom farmit.
ale vzhledem tomu, že to je úplně poslední bitva, taháme některý lidi na tank, jo, tak jsme nechtěli nechat nic náhodě a fakt si dáváme záležet. Tudíž nikam nespěcháme, máme artu, jo, Marian drží spoty těch chiefů, mezi tím se tam teda farmí, jo, naši chiefové se postupně prodírají do města, pár medic se posouvá, pár medic jde ke mně, aby jsme opravdu měli ze všech stran a nemohli se nikam hnout. Ve výsledku jim se těch 6 heaven hodně nevyplatilo. Nejsem si úplně jistý, jestli když už hraju tuhletu stratu, jestli má smysl mít ty heaviny, nebo respektive mít jich tolik. My jsme to očekávali, že jsem to říkal podle toho setupu, že jsem tušil, nebo našel jsem si, že nemají chieftainy, tudíž jsem nepředpokládal, že budou hrát sever agresivně. Takže to byla dost pohodlná bitva pro nás. Já jsem si tady dojel pro smrt Ebrem, ale to už vůbec nic neměnilo na výsledku. Kluci si tady bez problému vyndali ty zbylý dva tanky a měli jsme tak další 3 lidi na tanku. Já jsem se tohletou bitvou dostal na kamo a dostali jsme 3 lidi do horizontu do 150 míst od tanku. Takže vzhledem tomu, že tyhle to video natáčím ještě před 28. lednem, tak přesně nevím, kolik bylo banů, ale s trochou štěstí, když padne 130 banů do 11 500 pozice, tak dostaneme další 3 lidi na tank. Takže je dost dobře možný, že tato bitva může přinést tank nejenom 4 hráčům, ale 7, což by bylo opravdu velký úspěch. Takže to byla druhá bitva na Westfieldu, přesně opačná taktika. Tohle jsou v podstatě jediné 2 taktiky, které se na Westfieldu jedou. Takže jsem vám ji chtěl ukázat. Současně s tím je to jedna z těch bodově podstatných bitev pro hodně hráčů. Takže to byl další důvod. Jinak to je z této bitvy všechno. Děkuju vám za pozornost a uvidíme se u dalšího, pravděpodobně již ne kampaňového videa.